Brunsa bohužel si zapálil všechny mosty, no. Asi se nedokáže spočítat, že ty vole, pro něj je celý to, že existuje vůbec a že se o něj zajímá kdokoliv na Twitchi, je pro něj benefit oproti tomu, kdyby se normálně plácal, ale... Podle mě Brunslovi narostlo ego, jakmile z toho vzali do toho Made Coffee. On viděl, že okolo něj jsou ženský s ocáskama, až tam může rozjíždět karaoke a od té doby prostě teďko fell off, teďko spadl tvrdě. Johnny! Díky za 500. Podáš. Let's go.